A kdybyste byli chytrý, tak byste řekli, to je pro vás. No a my jsme právě chtěli to uvést na pravou míru. No tak dobře, tak děkuju za Honzovici. Prosím vás, já jsem se koukal, jednak, že teda vyhrajete spolu, což někdy pro herecký dvojice trošku těžký, ne? Ne. Ne? Ne, to bylo v pohodě. A to říkáte vy a co myslíte vy? Já nevím, těžký, mě ani nenapadlo, ne. Nebo zatím jsme, tak zatím to nebylo těžký. Ne, my jsme se hned rozešli. Jako v tom seriále, takže, no, ale fakt, že jo, to vlastně netrvalo moc dlouho, my jsme chvilku tam spolu byli a pak už jsme si šli každý vlastní cestou, takže. No ale měli jste tam nějaký takový milostný. Vlastně hned jsme měli krizi. Co? Že jsme nastoupili a hned jsme měli krizi. No, ale měli jste tam nějakou milostnou scénu nebo něco? To jo, to je blbý. No, že jo? Jo, to je divný, to je divný. To máte pocit, že fakt jako, proč tam jsou ty kamery, že jo? Že jako máte pocit, že jste v ložnici doma. No ne, je to určitý nárok a my měli s Ivankou znásilnění, to byla úplná katastrofa. To věřím. No, protože já jí měl znásilňovat a ona mě začala vysvětlovat, jak jí mám znásilňovat. To bylo jako, jsem jí vysvětloval, že požitek při znásilnění je, že vám nikdo neporoučí právě. Si znásilňujete podle vlastní vůle a ne, že ona bude říkat, takhle otoč mě a tohle nahoru. To je pravda. No, takže proto se na to ptám, to je taková citlivá věc, nehledě k tomu, že člověk má pocit, že tam vyzrazuje něco intimního. Je to takový divný voyeurismus najednou. No, prostě. No ale tak koukal jsem, viděl jsem tak letmo jenom některé vaše příspěvky tadyhle na Instači nebo na čem. Fakt? No a mě zaujalo, že vy tam, Markéto, štípete dříví a Patrik tam leží a zpívá si, to mě zaujalo. To je no. Takový, jestli to je takový jako zaběhlej zvyk nějaký. Ne, to je spíš takový sen, že jo, že jako že člověk si, jo vy to ne, to jste nemusel. Ne, tak máme to tady. Za tyrana. No za tyrana, oni se na vás vrhnou ty spolky za práva všech žen. Víte, a to jsou ty slívy, jo? To je ta slivovice. Jo, to je ta slivovice. No a vy tam ležíte vedle a halekáte si, že jo? No. No dej to. Dej to. Oni už vám vysvětlej, že tohle humor není. Ať se s tím poberem, než bude noc. No, prostě... Bylo to dlouhý, no. Člověk vymýšlí. A kde to je, prosím vás? To je na Malý skále. Aha, tam jezdíte? No. Tam máme chalupu, teda rodiče. Rodiče, aha. A tak vy s tím nemáte problém dneska s tou rovnoprávností žen, za co se tak bojuje, že děláte takovýhle, oni vám řeknou rádoby žertovný. No. Nemáme? Ne. Nebo? Ne, já ráda štípu dříví. Jako zkoušel jste to někdy s tou šípačkou? No. To je strašně uklidňující. To je super. No. No je to super, ale je to... Jako je lepší, než to vozit. Tak tady to vezu, ale normálně to vozil on. No ne to, já znám takovou štípačku, ona je to dobrý na ty velký špalky a jinak jako to někdy trvá díl než sekirou teda. Ale vy štípete i sekirou, Markéto? Ne, to ne. Ne? Ne, to dělám já. To děláte, jo. Mm. Protože ono to je uklidňující pro chlapa. Je to skvělý. Že tam tu agresiv odevzdá, že jo. No a tak ten je malej, čili ten chodí do školky, pokud školka je. No ale za chvíli začne škola, tak to bude větší dobrodružství. Tak snad už bude normální, že to nebude ta distanční. No to se modlím. Jak byste na tom byli, kdyby to bylo distanční? To bychom na tom byli asi hodně špatně. No, nevím, jestli. Ne? Ne. Vy nejste moc na ty počítače? Ne, vůbec, je to vůbec. To vůbec nejsme. No. A ani si nemyslím, že bychom byli nějaký velký učitele. No tak já jsem měl mateřskou školu, pak jsem chodil na hokejovku, pak konzervatoř Adamu, takže já mu nemám co nabídnout moc. Jak to? No tak, jako nevím, kde mám brát. Já mám polovinu školcovi. Do mateřský jsem nechodil, do družiny jsem nechodil. No a pak 9letka gimpl a konec. No. A druhá věc je, tak ono dneska to se stává součástí a už to zůstane část těch věcí s těma komputerama. To je pravda, tak musíme to nějak prokopnout. My se budeme muset učit. No ne, vy jste na tom, jako, že si zavoláte, to nemáte problém, jo?
Jako spolu? No, jo, to si... no ne spolu, i s kýmkoliv jiným. Jako. Jo, to si zavoláme. Ještě nemáte volky-tolky jenom. ne, zavoláme to... si, ale nejsme žádný teda kompjutrový mágové. To ne, no. Ne, my si mágové, ale tak, takovou tu běžnou agendu. Jo, tak umíme, nevím, otevřít... Poslat mail. Přečíst si nějaký zprávy. Ano. Pustit video. No to... Ty umíš i něco stáhnout, to nevím, jestli je legální, ale umíš. Je. Všechno, co Patrik stahuje, je legální. A to je další věc. Je to no tak ale. Já jsem to tak nemyslela. No, ale tak to základní si obsloužíte, že tak. Jo? No tak to stačí, jsou lidi, kteří mají problémy s tímhle. Teďko se rozmáhá takový to, že přijde PDF-ko, podepište ho a pošlete zpátky, že? To je blbý, no. A to já umím. No, ale ještě mi to neukázala. Jo, u vás trošku vede Markéta? Jo. Myslím si, že jo, ne? No, jo. Tak my, když jsme se poznali s Patrikem, teda... No. V podstatě vrchol. No. To bylo vrchol, naště to bylo naplánovaný pracně, domluvený, zorganizovaný. Kvůli tomu tam jeli a řekl si v půlce trasy na lanovce, to vybali. No. No a dobře, tak jste jeli lanovkou nahoru, teď jste lyžovali. Dlouho jsme jeli, že jo? No, pak jste lyžovali, vy jste se předváděli, jak to dobře jde. No, tak ještě jsem ho napínala pár týdnů. Napínala, jo? No, já jsem... Tak... A vy jste to tak vnímala jako napínání? Ne, to ne. To byla taková situace, že jsem... No, vy jste byla ve vztahu s někým. Ne, to ne. Ne, to bylo všechno dobrý. Bylo to vyčištěný jako. No, bylo to vyčištěný. Ale stejně... No, váhala. Prostě, no. No, nějak. Čekala něco lepšího, tak... Já jsem... Ne, to si, to ne. Já myslím, jsem... že byla uhranutá. Jo? A možná až tak... To bylo tak dobrý, že já jsem si vlastně říkala, je to fakt tak dobrý. Je to fakt tak dobrý. Přesně, je to vůbec možný. A pak jsem si řekla, je to fakt tak dobrý. Jo? Jo, to je pěkný. A za jak dlouho asi? No, tak já nevím, pár týdnů, ne? No, nevím taky. Když jsem tady mluvil o tom Gatesovi, že už nemají kam růst, vnímáte to nějak, že to, ten váš vztah roste nebo někam spěje? Já jsem nad tím přemýšlela, jak jste o tom mluvil. No. Já jsem o tom radši nepřemýšlel. Ne? Já na to koukal, právě protože co si chceš odpovědět, jako rostem? No, já myslím, že je, jako určitě je dobrý mít pořád kam společně jako jít. Že jakmile se to nějak jako, jakmile ty lidi jdou tak jako vedle sebe jenom, tak... No tak vedle sebe, tak vidíte, tak ten Bill Gates, to se o něm ví, on je workaholik, on pořád pracuje, on je posedlej svou prací, to je jeho štěstí. No ale takovej je teda 25 let, no. 27. No, jako já myslím, že je průšvih, když máte pocit, že toho druhého znáte. Když máte pocit, že ho znáte. Že... Já měl pocit, že je právě hezký. No, jako, já myslím, že je pěkný, když pořád vás ten druhý má čím překvapit. No ale tak to můžou být někdy překvapení, z který byste byla zoufala. No tak... To jo? Jasně, no. Tak se rozářil. To... Ty piješ? No, tak samozřejmě i tohle je to riziko, je ale... Ale no. A prosím vás, protože tak, když to také řeknete dobře, tak jako muž, tady si můžeme něco představit, ale jaký prostředky k tomu má žena, aby pořád držela toho muže v tom napětí, že ji poznává? To jsou strašné. Nepočkejte, to jsem se ptal Markéty, jo. Mě neříkejte, co žena může. Pardon, ještě... Máme Markétu tady na to. Můžu ještě jednou tu otázku, mě jak zapípaly ty hodinky, tak já jsem úplně... Ne, že říkáte, že je špatný, když se ty lidi mají pocit, že se znají, že je dobrý, když pořád se můžou trošku překvapat. Tak jaký arzenál těch překvapení si tak představujete, že žena v tom partnerství má? Taková ukázka nějakého takového překvapení, který pro toho může... je příjemným zjištěním, že jí pořád nezná. No, já vám asi nedokážu takhle odpovědět. No, dobře, tak... Cokoliv, jako já nevím, no, cokoliv, prostě, že si je ochotná vzít třeba nějaký, jako úplně banality, jako třeba, že si je ochotná vzít nějaký třeba podpatky, který normálně nenosí. Já nevím, prostě nějaká takováhle věc. Dobře, a teď se stane, ona se vezme podpatky, on si to nedopatřením nevšimne.
No tak je to jeho škoda. Jako. Jeho škoda, no ale tak tam to drhne právě, tak ona nachystá překvapení, tak on to nezaznamená. A muž by podle vás mohl udělat co třeba za překvapení takový? Nebo co máte představu, že by bylo takový romantický překvapení? Jako to nemusí být ani romantický. To může nemusí. Být, ne, to může být právě jako klidně i něco, co vás rozčílí. Ale, jo. No, ale třeba vás to tak rozčílí, že vlastně stejně si řeknete, no ale... No tak to má Patrik dobrý. Jo, no. Protože vlastně stačí překvapení, může být i něčím hrozný, ale to překvapení no, se vám zdá dráždivý, jako. No tak někdy to tak přece může být. No může, no tak já jenom se tak ptám. No. Takže máte co dělat, Patriku. No tak... A ty se mnou nesouhlasíš? Ale říkáš to... Ano, souhlasím. No. Ne, já... souhlasím. No tak máte ale... něco nachystanýho, Patriku? Nemám nic, ono se to tak samo děje, že jo? Jo. No, já si myslím, že to říká moc pěkně. Jo. Já si nic, jako opravdu, říkáš to pěkně. No. Tak já myslím, to, že... to myslím vážně. Ne, akorát, to... akorát jako ono se to... Mnohdy děje jako ještě jinak, že to právě, jo. Že to člověk si toho nevšimne, nebo na to zapomene. Tak nebo... ono bude nejlepší, když vám Markéta napíše seznam překvapení, který by chtěla. A... to by bylo nejlepší. Vy je v podstatě zrealizujete, ne? No. No a teď, když se narodí každým dnem teda druhý miminko, tak oni jsou 3,5 roku od sebe, tak to docela jde, ne? To se dá zvládnout. Zvládnete to? No, asi jo. No, 4,5, že jo? 4,5? No, 4,5. Tak to je dobrý v tom, že ten Vávra už je takový samostatnější, no. Tak, jo. Tak... On je hodnej chlapeček? Je. Je? Je. No, jo, on je hodnej. Jo. On je hodnej, je teda vyčúraný podle mě, takže ví, že je hodnej. Jako jo. Umí to používat. Umí to používat, ale jako to... nevím, jako, jak to dělá. Tak ví, kdy se má usmát, ví, kdy mi má říct... Tak dítě se usměje spontánně a vy, ty jsi vyčúraný. No, vlastně jo. Ne, fakt někdy to prostě umí ale, použít, no. Ale to je asi normální. No. Nebo nevím, já jiný děti zase tak dobře neznám. Ale 4,5 roku, já doufám, že to je v pohodě. Já jsem třeba měla představu, že by bylo prýma je mít blíž u sebe, ale to se prostě nepovedlo. No to nezoufejte tak, jako. Jo. Jo, znáte to. Třeba ty další budou. Mám to, no, už jsem to tady zmiňoval, to nám nějaký blb poradil tohle, jo, že když jsou blízko, že si spolu vyhrajou prej. No. Jo. No. Já jsem na něj vzpomínal vždycky, na tenhle výrok. No oni si hrajou hřebíkem do boka a takovýhle... To. No, tak já jsem byl... Nebo... Teda, když jsou to třeba dva kluci, tak to... Jo, no to je samozřejmě jako riziko, no. No. A my jsme s bráchou o skoro 6 a jako bylo tam takový období, kdy myslím, že jsem ho opravdu hrozně štvala. No to je normální. Jako, ale... že úplně mě vymazal. A já jsem strašně tím trpěla, že mě vymazal. A strašně jsem si přála, aby mě měl rád. Jo. A pak mě zaregistroval až v mých jako 17 letech. A to jsem si říkala, že bych si přála, aby ty moje dvě děti třeba úplně neměly. Aby to jako... ale těžký, třeba mě neměli rádi nikdo doma, když jsem se narodil. Protože jsem, a všichni se shodují, že jsem byl nesnesitelný dítě. Mm-hmm. A dlouho, a dneska už mě snášejí docela dobře. Jo. A já taky je snáším dobře. Tak důležitý je, že si pak, jako já jsem třeba šťastná, že jsme si našli k sobě cestu a teď jsme fakt jako kámoši a to teda myslím, doufám. Jako se synem? Ne, s bráchou. Jo, s bráchou. No, ale že právě tak důležitý je, že jsme si tu cestu našli, jsou lidi, kteří si k sobě cestují. No jo, to je pravda, no ale u nás jako otevřeně celá rodina byla zoufala z mýho příchodu a brali to vlastně jako nehodu. A organizovali různé věci proti mně a na mě a tak dále, ale já o tom nevím, já byl ve věku jako si naprostýho zrození, takže já bojoval o holej život zatím. Ale to tak v rodinách bývá, ono se to pak srovná. No. A Patriku, tak vy teda, jak jsem koukal tady to video, to bylo jenom žertovný, ale jinak vy jste takový chlapák, ne? Jak to myslíte? No jako, že to zastanete takový ty věci, co je potřeba. Jo, to já mám rád. No, vy jste tenhle ten, jo, co to má rád? Jo, proč to tak šklebíte? No, protože já to nemám rád. To ne, to je dobrý, to dělejte. Co? No jako, nevím, třeba štípat dřevo, nebo... No štípat dřevo, jo. Kácet, nebo a co jste stromy, řezat. No takový ty práce stavební různý a opravovačky a růbání a takový tohleto.
Jako tak mě to třeba moc nejde, ale dělám to. To nejde rád. Vůbec, no právě. No, a to se toho nebojte. No já ale se toho nebojím, ale ty urážky pak nesnáším. Tak který idiot to dělal a takový. A druhá věc, já to vidím sám, že to neumím. Jako, to je katastrofa, že? Jako, já jsem tak nešikovnej, že já už dneska vím dopředu, jak to zničím. A pak se na to ještě musím dívat, na celý ten proces. Ale vím, že posledně, když jsme tady mluvili, tak z vás vyzařovala tahle ta chlapská fakt, jo. To nadšení na tyhle ty možný zadání. Jako. To já mám, no. To, jo. To jsem rád, že to říkáte, to je pěkný. To nadšení, to on má, no. Jo? No. A vy jste zase taková ta hospodyňka? To si taky nemyslím. Ne? Moc hospodyňka nejsem. Ne? Nebo jako v čem myslíte? Jako, že jsem doma hodně uplotný? A ne, no to já nevím. No tak jsou ženy, které jsou takový moderně emancipovaný, chtějí se věnovat taky svým zálibám a tak dále. No, jo, já myslím, že se nám daří to nějak skoordinovat. Ale jako jinak vlastně přes úklid jsem víc já. No tak tam já nejsem vůbec. No, no to si pořiďte stroje. Cože? Stroje? Stroje, no. No já spíš takový to skládání, ty komínky a tohle. To a vy si skládáte doma komínky, jo? Komínky? No, ne, já právě ne, no. Já to takhle jako... Jako Adam. Markéta vyžaduje, abyste měl komínky? Ale... Tak jako nevyžaduje, ale je dobrý, když tam jsou. Vás, no tak... To je jak v kasárnách někde. To není o komínky, to je jedno, nebudeme to napřítahovat. Ne, tak... co? No, to je takový znamení, že když začnu mluvit o něčem, o čem nemám mluvit, tak mě nenápadně kopne. A to jsem neudělala. Nenávím, ale zatím ani jednou. Ale ne. Nevyžaduju komínky, ne, ale on se diví, že se mu to nevejde do skříně, a když prostě to tam tak hodí, no, tak... To... Ale nehodím, já to prostě složím. Já to prostě složím. Vás tohle si vyřešte no, potom. Právě, doma, já si myslím. Já jsem vlastně hrál tam u nás, po té Lhotě jsem hrál za Milevsko, to už byla vyšší soutěž. No, tam jste se vypracoval. No, vlastně ani na vojně mě nechtěli na fotbal, to jsem dělal v kuchyni, normálně jsem vytíral podlahy, takže... No a když jste byl v Praze, tak on vám někdo vyřídil, abyste mohl jako tréninkově si kopat teda se Spartou nebo co? No, přesně tak, že jo. Bych tam přes týden s nima trénoval. No, jo, a že pak... by to pro vás bylo dobrý, abyste se pak mohl vrátit do Milevska a kopat. No, protože přes týden ty tréninky nebyly možný v tom Milevsku, takže jsem tam chodil kopat, no asi jsem se jim tam nějak zalíbil. Tam jste se jim zalíbil, takže oni vás vzali do Sparty, že jo? No. Pak ale zase zjistili, že nejste takový brko, jak si mysleli, že jo? Tak vlastně, nebo vám se tam nelíbilo, vy jste tam nebyl spokojený nějak, tak ty poměry a to, tak jste odešel do Belgie, do Lokorenu nebo kam? Ano. Tam jste, ale hned od začátku začal být úspěšný, ne? No, tak tam jsem měl štěstí na trenéra, hlavně jsem tam po té Spartě, kde opravdu ke konci už to nebylo ono, kde mě tam, dá se říct, i vyhnali, tak jsem chtěl změnu. Oni k vám byli hustý, jako nějak v šatně a tak? No, neměl jsem to tam jednoduchý, hlavně v jednom období, kdy už jo. Jsem začal trošku víc hrát a ohrožoval jsem některý hráče, tak, jo. Jsem to tam jednoduchý neměl. Neměl, no. Takže jste šel do té Belgie, tam jste měl štěstí na trenéra v čem? No, že tak jak právě, jak jste... Říkal, jak já vlastně do těch 19 let jsem hrál jenom vlastně jako jenom ten fotbal, jenom tak pro zábavu, takže jsem neměl takový to tu průpravu, no, průpravu v tom dětství, že jsem vlastně neměl žádný trénink do té doby. Nic. No tak právě tam jsem... No vy jste neměl trénink a jako postavou jste na fotbal nevypadal, jako... No to ne, no. Na basketbal rozhodně, no. Ale... Je pravda, že takhle vysoký fotbalista, tak vysokých fotbalistů v té době teda moc nebylo, nevím, jak je to dneska, tak jich tolik asi no dneska nebude. Ještě míno, dneska jo? Se preferují právě ty malí. Jo, no a tak v tom Lokerenu ten trenér ale k vám byl jaksi přívětivý, takže to mělo vliv na to, že jste se tam tak jaksi chytil dobře? Asi ve mně poznal asi nějaký talent, že v sobě jo? Přeci jenom něco mám, tak se mi víc věnoval a hlavně jsem tam byl sám, takže jsem neměl co dělat jinýho, takže jsem prostě se věnoval tomu fotbalu a ono to mělo úspěch. No, no tak jste, no tam ten úspěch šel rychle, ne? No pak jo, no pak ten samozřejmě ten začátek taky nebyl jednoduchý, nebyl. Ale pak ani po půl roce, po roce už se to začalo zlepšovat a no pak jste tam byl fotbalista rok nebo něco? No, pak jsem vlastně tu třetí sezónu byl nejlepší střelec
a pak i vlastně ten další rok i nejlepší vlastně hráč té belgické. Vy jste náš nejlepší reprezentační střelec, to asi víte. Jo, čím jsem to čet. No, vy jste náš nejlepší reprezentační střelec, já nevím, s 50 gólama plus minus, ne? Nějak tak, no, nějak 55. Tak. No, ale já si musím přiznat, když jsem vás poprvé viděl, jak si tak jsem si taky říkal, pane bože, ten šel na basketbal a zabloudil na hřiště asi. Ale pak jsem to vždycky obdivoval a vy jste byl jak kladivo u tým brány často. A oni to taky na vás hráli. Jo, počkejte, to jsme ještě nedokončili z Lokerenu, ale pak jste šel do Dortmundu, že jo? Pak jsem šel ještě do Anderlechtu, Brusel, to je Brusel vlastně, takže jsem zůstal v té Belgii ještě dva roky, no a pak až do toho Dortmundu, no. No. A tam jste byl taky kolik let? Pět let. No. No a do toho mezi tím vás vzal někdo do reprezentace, že jo? To už vlastně v tom působení v Lokerenu. No, tam vlastně Pepa Chovanec, tenkrát byl trenér, tak mě vzal poprvé do národního týmu, no, že tomu nechtěl věřit na vlastní oči, že mě znal z té Sparty, tak se na mě šel osobně jel podívat právě, jestli jsem to já vůbec. Jo, takže, takže. Ono většinou, jako co já si tak vybavuju, stačilo, když ten balon vás jaksi trefil plus minus nebo našel. To není tak těžký, no. Ale vy jste si ho taky uměl najít, tak pak už vlastně to byla vždycky rána tou hlavou, ale vy i samozřejmě jste dal góly normálně, že jo? Že jste u té brány fungoval bravurně, bylo to obdivuhodný. A přitom se říká, že ty vysoký lidi mají horší koordinaci a takový. No a vy jste měl ty pecky i tou hlavou, i tou nohou, že jo? No, tak jo, no. Tak, jak říkám, to jsem se naučil v tom Lokerenu potom. Právě to s tou koordinací jsem měl velký problém. A oni to s váma nějak trénovali? No, tak měl jsem nějaký speciální cvičení, jo. A abych to všechno dohnal, co jsem zameškal v tom dětství. No, já vím, no, to je ohromný příběh, protože oni chodili do sportovních škol a středisek měli v těch dětských družstvech těch sportovních oddílů a Sparty a to, abyste přišel ze Smetanovy Lhoty, kromě třídění mincí jste si šel zakopat teda a pak vlastně jste postupně dosáhl ohromný kariéry, obdivuhodný, že jo. Pak jste trénoval nějakou dobu v Monaku, ne? Ne, byl jsem takový hrající asistent trenéra, ale to už byl spíš takový poloamatérský tým vlastně Monako. A vy to tam máte rád, ne, v Monaku? No, tak vlastně žijou mi tam vlastně děti, teď to mám teda takový na střídačku. Tak to jsou trendy. Tak podívejte na Gejce, jaký se rozved. Já mám takovou speciální střídavou péči, no, že musím jezdit 1200 km tam na týden. Takže holky, nebo máte dcery? No, dcery, tak ty zůstaly tam vlastně s bývalou ženou, a tak já vždycky na týden jezdím tam, s dětma jsem tam a pak 14 dní jsem tady vlastně. No a tak to má dneska hodně dětí, tak to bude celá prostřídaná generace, to bude takový normál. A potom jsem vám musel říct, já znám vaši fotku v řeznictví v Uhlířských Janovicích u pana Klepiše, kde je vaše fotka, tam je napsaný ty párky, pane Klepiš, a vykřičník. Jste nějaký fanšmekr na párky? Tak dřív jsem byl, no. Klepišovi párky, ty mě chutnali. No, no ty mě chutnají pořád. Já jsem koukal, že chodíme na stejný párky. No. No, ale tak vy jste udělal vlastně ohromnou kariéru, když se na to podíváte zpětně, tak to je vlastně jak pohádka, ne? Tak musím říct, že jo, no, tak samozřejmě, když mě v 18 nikdo nechtěl, vlastně jenom ta Smetanova Lhota. No, vlastně tam, mě chtějí teď, vlastně to je jediný klub, který mě chce i teď, ještě mě tam teďka trpí na sklonku, vlastně na bude skoro 50 let, tak ty to je takový vděčnej můj klub. Vaše místečko. No dobře, tak ale tak vy jste nečekal. Ne, že mě napadlo, že tam bydlel Bedřich Smetana, že to Smetanova Lhota, ale tak vy jste ji proslavil nekonečným způsobem. No. Máte tam nějakou plaketu nebo něco? Ne, dostal se nějaký čestný občanství. No to čestný občan, musí tam dát na barák něco, ne? To si dám já teda potom. No vy si to dá, no to oni mají dát a na radnici, vítáme vás v Kolerově obci tady. A tam má být pěšina, tady Honza chodil k řece. Já to navrhnu starostovi. No, taková turistická atrakce, Kolerova Lhota, teda Smetanova Lhota, jak tu Koler vyrůstá? Mám tam v místní hospůdce, tam mám takovej, tam jezdil nějaký malíř, tak tam mám, namaloval mě tam na zeď životní velikosti. No. Jo, no, tak, museli, no, tak to je dobrý. Museli to přistavět o štok vejš, abych se jim tam nešel. Ale tak to je sympatický, tak je vidět, že na druhou stranu vás tam ocenili, ne? Jo, já myslím, že jsme tam taková jedna velká rodina. A že jsou taky rádi, že jste se tam vrátil. Jo, teďka tam jsem hodně často. No a když jste v Monaku, tak co tam děláte?
Nic, tak tam se trošku nudím, no. Tam to je takový, říkám, to je takový žití pro důchodce tam. Jo. No, takže já tam opravdu jezdím za těma dcerama. Takže když chcete vlítnout do života, do plného světa, tak do Smetanovy Lhoty. Do Lhoty. No ne, měl byste tam taky možná udělat takový výpravy, že byste ukázal v rámci zájezdu, jak jste byl v Lokerenu a Dortmund. Pro je takový vyhlídková turistická cesta po Kolerově Slávě. Jo, tak to teďka vlastně nás čeká, protože natáčím o sobě takový film. Takže... Jo, vy tam, jo, oni o vás dělají dokument. No, no, takový celovečerní dokument právě, který by měl jít do kin, tak... Co tomu říkáte, že takhle se natáčí o vás? No, jako musím říct, že já byl docela takový uzavřený člověk, ale teď, jak byl ten covid, jak jsme byli zavřeni doma, tak jsem se trošku otevřel, no. Jo. Naopak, no, takže, takže jsem na to kývnul, když jsem tu nabídku dostal a... No, takže teď tady vlastně natáčíme, říkám něco, otevírám moje soukromí. A... Jo, ale oni, no a když teda jste tady ve Smetanově Lhotě, tak vy nejste jenom ve Smetanově Lhotě. Já bydlím v Praze, ale jo. Tam jezdím, hodně jezdím do té Smetanovy Lhoty. No, ale tak děláte něco s fotbalem ještě? No, kromě toho, že ho hrajete v té Smetanově Lhotě. No, tak jezdil jsem hodně s bývalýma hráčema, Borussia Dortmund jsme jezdili, hodně jsme měli turné po Ázii, ale teď bohužel nám to taky zastavili, takže to bylo docela zajímavý, no a teď jsem se dal i na funkcionařinu, že jo. Tak teď jsem jako v takovém výkonném výboru, ale jenom na té právě okresní úrovni v tom našem Píseckém okrese, kde bych měl mít na starosti mládež a pokusit se třeba sehnat nějaký prostředky a zlepšit tam právě ten mládežnický fotbal, že tam je to teďka, je to špatný, ty děti prostě tam moc nejsou a takže uvidíme, no. No tak vy byste proto měl mít pochopení, protože vy jste moc jako vlastně podpory jako mladej nedostal nikde, nebo? Ne, ale zase za naší doby tam každá vesnice měla děti a tam prostě se hrálo a prostě tam byly dokonce... první dítě. Oni vás dávali prý často do branky, jak jste byl vysoký, že jo? Ano, já jsem taky chytal, no. A jednou jste chytal, no, vyloučili brankáře, co to bylo za zápas? A pak se mi to zúročilo a vlastně nejprestižnějším zápase proti Bayernu Mnichov, tak... Vám dali... No, jsem musel hráč do pole, že brankář byl vyloučený, my jsme měli vystřídáno, tak jsem šel do brány. Vy jste šel do brány a pak jste dostal, že jste hráč zápasu? Ještě jsem to tam nějak vychytal a ještě mě určili vlastně hráčem kola, ale jako brankář, takže to byla taková rarita, do dneška tam na to rádi vzpomínají. No, to je unikát. No, to je unikát, no. Tak byste šel do brány, tak trošku jste měl natrénováno, ale z dětství, ne? No právě, to říkám, to se mi zúročilo, že jsem... A chytil jste fakt nějaký pecky? Jo, že my jsme hráli, už jsme měli dva vyloučený, takže jsme hráli v 9-11 ještě na Bayernu, Ježiš, který byl, Maria. Takže to tam lítalo do vápna, takže já jsem byl asi 20 minut jsem chytal. V jednom ohni, ale gola jsem nedostal, takže... Jo, takhle byste to tam jsem to ještě tam vychytal. To je pohádkový příběh. Sice jsme ten zápas prohráli, ještě já jsem dal góla ještě nejdřív, než jsem... Jo, vy jste dal góla? Pak jsem šel do brány, no. A pak jsem ještě, to ještě by bylo dobrý, kdybych v 90. minutě jsem šel na náš poslední roh jako ještě do útoku a kdybych tam dal ještě jedno jako brankář, tak to už by to... Jo, vy jste jako šel jako brankář se ještě postavit na ten kop. No, na ten post, to byla poslední minuta, aby jsme to vyrovnali, ale to už se nepovedlo. A chtěl jsem právě říct taky, že my jsme navíklí jakoby na jakési to klasické chápání té reality. Prostě tady je ta sklenice a když se podívám někam jinam, tak tam ta sklenice pořád bude. Když to v té kvantové fyzice například je, ten objekt existuje právě pouze tehdy, když je jakoby změřen, když je vnímám. To je takový to Descartovo, že jo? Když se nikdo nedívá na měsíc, tak tam ten měsíc... Není, ano, ano, ano. No ne, to jsem koukal a pak jsem koukal na ty pokusy živá mrtvá kočka. To znáte? No, samozřejmě. No, tak vidíte. No, no ne, a živá mrtvá kočka, tak můžete mi to vysvětlit? Dá se to vysvětlit poměrně jednoduše. Víte, myslím, že to byl Niels Bohr, kdo prohlásil, že když někdo si myslí, že rozumí kvantové fyzice, tak to znamená, že vůbec nemá představu, o čem mluví. Jo? Že prostě domnívám se, že i jako dá se zodpovědně říct, že vlastně tak jako jakoby expertně tomu rozumí kde kdo samozřejmě, ale tu interpretaci, to, co to znamená, jako to... Tomu asi nerozumím. A ta živá opravdu, mrtvá kočka. Ta živá mrtvá kočka, to je princip té superpozice. Víte, ty
ty rovnice, které popisují ty kvantové jevy, jo, tak ty říkají asi toto, například Schrödingerova rovnice, že jestliže řešením té rovnice je jeden stav a současně i druhý stav, tak řešením té rovnice je i superpozice těchto dvou stavů. To znamená, že právě jestliže ten stav je řešením toho, že jakoby ta kočka je mrtvá a současně je řešením i, že je živá, tak současně platí, že řešením i stav, kdy je současně živá i současně mrtvá. Což vypadá nelogicky samozřejmě z našeho úhlu pohledu, prostě platí jakoby ta binární logika. No není to tak nelogicky, dá se, dokud se tam nepodívá, může být živá nebo mrtvá. Přesně tak. Když se tam podívám a bude mrtvá, tak je mrtvá. No právě, že to pozorování jakoby skolabuje jednu z těch možností, ale právě v té kvantové fyzice to znamená, že do okamžiku, než se tam podíváte, tak je současně živá a mrtvá. Ano, do toho okamžiku, no. Ano. A co mě zaujalo, vy říkáte, že svět se může zlepšit, nebo někde jsem dělal takový titulek, když budeme přemýšlet jinak, nebo necituju vás asi přesně. Mm-hmm. No, já asi vím, kam míříte, já tak jako věřím tomu, že objektivní, jakoby pravda, víte co, je jakýsi jakoby důvod k většině konfliktu ve smyslu toho, že jestliže se, jako, jak bych to řekl, ani bych nevyvolal velkou bouři, nevole, rozumíte? A proč byste vyvolal bouři? No dobře. No ne, tak proč byste, já bych no, to... No potom. Že... Ale... Ne, ale byste to někde říkal, že vlastně to může přinést určitý pokrok společenský, budeme-li uvažovat jinak, nebo... To jinak, já, co já mám na mysli, je to, že jestliže já připustím, že prožívám svoji subjektivní realitu stejně jako každý další pozorovatel, stejně jako každé další jako objekt, jako by vědomý pozorovatel, myslím tím i brouky a cokoliv, ano. Rozumíte? Tak jestliže připustím to, že ta subjektivní realita je vlastně vesmír sám o sobě, který si my, každý z nás, tvoříme nějakým způsobem orchestrovaně, jo? To znamená, ano. Že my samozřejmě máme pocit, že se díváme, že vnímáme tu samou realitu, ale ve skutečnosti to, co každý z nás jakoby vnímá, je vždycky trochu něco jiného. Ano, to já myslím, ale víte co? Ale pak jsem jenom chtěl říct, že vám skáču. No, ne, to můžete, já jsem zvyklý z přednášek. No, to takže okamžiku, kdy se připustí, že vlastně ta, jakoby ta pravda je jakoby veskrze subjektivní, to znamená, že já nemusím stát a bojovat a potírat ty, co mají tu pravdu trochu jinak samozřejmě, to má každý trochu. A dneska je doba postpravdická, se říká, protože pravda vlastně se ztratila svým způsobem. Ona se nemusí ztratit. Já si myslím, že když se uzná je jakoby víc subjektivní než objektivní atribut té pravdy, tak se připustí i to, že nemusím nutně bojovat s každým, kdo má trochu jiný názor. Ne, to s váma budu jenom vřele souhlasit. To jako patří ke kultuře lepší společnosti, že jiný názor nemůže být předmětem válečního stavu, může být předmětem ohnivý diskuze případně, a ne jaksi zloby a nenávisti. Ale jsou teda nějaký nepochybný pravdy? To znamená, a vím, že jste dělal nějaký rozhovor a ta novinářka vám řekla, když někdo vypadne z pátého patra, tak je mrtvej. Uh-huh. A vy jste říkal, to je ta superpozice. No, ale pro mě to je nepochybná pravda. Tak to, že je mrtvej, můžu koukat kam chci. Vy budete říkat, můj věm je, že ještě žije. Ne, případně, to ale budeme mít parametry, že ten člověk... Jasně, jestliže se oba dva budeme koukat na mrtvolu, jo, tak no. Ta prostě bude mrtvá pro bude nás, mrtvá. Pro všechny. Jo, to no. Je, čili jsou to no. Některé nepochybné nebo nespochybnitelné jevy, stavy? V rámci, myslím, kvantové fyziky, no bychom... No v rámci, samozřejmě, víte, nespochybnitelné, to je jako jasně. Mám tendenci s váma souhlasit a budu mít klid, to je jasný. Ne. Tady jste proto, abyste mě to vysvětlil. Jasně, já rozumím, ale... Nebo abyste mě řekl, jak vy to vnímáte, víte. Jasně, a vy jste jaksi fundovaný člověk, který má na to kvalifikaci, učíte, to jste vystudovaný, pracoval jste v CERNu. Já mám o něco horší kariérní postup, ale já se opravdu jenom ptám. Já rozumím. Víte, jde o to, že já jsem kdysi jsem měl právě rozhovor s paní Drtinovou tenkrát a tam jako taky ta padla ta otázka, jestli jak je to s tou jakoby objektivní realitou a objektivní pravdou a to. A já jsem tam říkal, možná na to narážíte, že vlastně
ta pravda nebo to, co vnímáme, je taky otázka jakoby té kolektivní jakoby schody. Víte, ano, co? A teďka, ale to je totiž zajímavý příklad, když se podíváte do oblasti jakoby vnímání tam, kde nějaká kolektivní schoda ještě nepanuje, tak vlastně se ukazuje, že to vědomí těch pozorovatelů nějakým způsobem jakoby rozhoduje, jak se ta, jakoby ta realita manifestuje. Když to v oblastech, kde všichni jako jsme si jistí, já když vezmu tu skleničku, pustím ji, jak poletí dolů, nikdo o tom nepochybuje, ano, ano. Tak tam ta schoda je natolik, bych řekl, jakoby hluboká, že o tom prostě nikdo pochybnosti mít nebude. Přesto si myslím, že jakoby v té úvaze o tom, jestliže já, to, co já hlásám, nebo to, co já se domnívám, je to, že vlastně primární esence bytí je vědomí, jo? A ne, že vzniknul jakoby vesmír, z kterého to vědomí vzniklo náhodně. No, no to do toho bych nezabíhal, to no, si necháme přesně, na příště, no. Až se sejdeme na odborném semináři někde, ale ne, já myslel, ty nepochybný stavy nebo nespochybnitelný, jestli je můžeme připustit. Přesně tak, no jak jsem říkal, když budeme oba jako sledovat tu mrtvolu, no, tak prostě tamto, no. Tam ne, tak to jsem si chtěl taky trošku vyjasnit, protože to s tou pravdou, to je vývoj posledních let, postfaktická doba, jak se říká. Podívejte se, kolik je příznivců teorie, že Země je placatá, je jich asi 50 tisíc na Facebooku. Zkuste jim říkat, že ne, bude oheň na střeše. Jejich pravda je ubezpečená tím množstvím toho, množství lidí, kteří to vyznávají. Víte, co to je? Já jsem se setkal s takovými taky. Byli jsme na Islandu a tam byl člověk, který měřil jakoby obzor vodní hladiny a byl přesvědčený, že ten ostrov, který byl vzdálen asi 200 kilometrů, se to nepamatuju přesně, tak v případě zakřivené země by neměl být vidět. Měl to jako ano. Spočítaný všechno. No, to je jako... A nehrálo mu to, no, teda. Nehrálo. Prosím vás,